sound s trumpetou, kámo. Pojď mi klik, kámo. Pojď mi klikat! A co ty, Richarde? Pohoda. Pohoda? Pohoda! Hele. Já nevím, co s tou obtruzíš. Dejve, na začátku. Nahraj to. Nahraju. Fakt? Jo. Nekoukej na mě, koukej do objektivu. Já bych nekoukej na mě, když jsem na mě koukal. Ty jsi mi to vrátil, tu hlasitost? Kam jsem ti vrátil? Vracel jsi? Co, dáme tam ještě nějaký mikrofony? Je jich tam málo. Ty vole. To by ještě víc. 4, jo. A vybíráme, ne? Ještě tam dáme nějaký. Ještě jak 5 bych jí tam dal. Takhle se to vezme. No je to rozmazaný, jak si... Takhle to tu strčíš. Tak. Ty a to je haďák. To víš. Díku, ty máš svoji novou seřízenou basu, co? Hraje hezky? Můj miláš. Hraje hezky jeho česky? Jak cinká. Knihomol. Co? Knihomol. Jako spokojený, jo? Ukáž, volá, jak je to zase pokroutím celý. Počkej, ale ty jsi tam dal úplně jinou krabičku. No jo, ale ty vole. Co? Proč říkáš? Proč to dal na mě, když jsi řekl ty vole? To znamená, že Honzik si našel nový svůj live zvuk, který bych chtěl teď mě fotit tímto telefonem, že jo? Mm. No to bys musel přestat natáčet. Nakamerovat. Tak to, Honzíku. Máš ten správný zvuk? Jsi spokojený? Možná trošku. Možná trošku. Honzíku, jak ses dostal k base? Já jsem k ním přišel. Aha. Píšou s Ryšou scénář. Mě si píšou s Ryšou a to se dělá sebe. Kretlo. To víš, moderní doba. Kretlo. Ty jsi kretlo. Tak čau, jdem na to. Teď máš ale krásnou svatozář. Máš svatozář? Svatozář. Ty taky svatozář. Svatozář. Se koukej. Furt tam jsem? Chceš vidět ďábla se svatozáří?
Máš věku na starteru, cekrčku. Chceš najít ten, a chceš najít ten, který to je, nebo ty víš, který to je? Ten hlas? Vím, který to je, no. I'm so scared to see this world unbeautified. No tak znova. Yeah. I'm so scared to see this world unbeautified. Co? Jak to znělo? Ten je v prdeli. I'm so scared. Znova, jsem zase šel ten vyšší. I'm so scared to see this... I'm so scared to see this world unbeautified. I'm so scared to see this world unbeautified. I'm so scared to see this world unbeautified. Oh, I'm so scared to see this world unbeautified. Tak si můžem pošlechnout unblinded! Fredíku, ty človíčku! Píša má rado, že to má. Jo, protože to mám! Ne, tak moc jako Fredí. Tohle to je zima normální. Dám si banán. Kdybych to rozpíval líp, tak je třeba ještě žlutý. Vinky, jo. Kdybych to rozpíval včas. Jsem asi přijal hodně špatně. Co? Špatně. Proč jsi zpíval špatně? No ne, já jsem říkal, kdybych to zpíval líp, tak za odměnu třeba by tak nezhnědnu. No já už jsem si ho takový přines. Když je banán. To je hnědý banány. Fuj, to jsou takový ty už, co smrdí chlastem, vole. Když je banán z velký hnědý banán. No to už cítíš, vole, že tam je byl nějaký koňak v tom, vole. Ne, mi to hrozně přijde nějaký chlast, co? Oh, I'm so scared to see this world unbeautified. Nechceš si ještě zkusit? Nejsi banán? Nechci banán, pak zkusíme. A pak to pustíme, až potom. Ne, to pust to. Teď to nebude ono. Než to zežeru, zežvejkám, odpočinu, tak to pust. Hele, co se směješ?